Násobení číslem 8 strana 2 slovní úloha 2b. Přečteme si zadání slovní úlohy. Na parkovišti stojí auta ve čtyřech řadách. V každé řadě stojí 8 aut. Kolik aut stojí na parkovišti celkem? Tohle bude zajímavé. Počet řád 4 ve čtyřech řadách. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá. Kluci to znají, jak se parkuje. V každé řadě stojí 8 aut. Aut v jedné řadě 8. Tak, jdeme na to. Jdeme parkovat. Tak, do první řady zaparkuji a já si s tím trochu vyhraju. Tak, to pozor. Jenom žlutá autíčka. Tak, pět, šest, sedm, osm. Do druhé řady zaparkuji os červených, tak už mám tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm a poraďte, modrá nebo zelená? Modrá, dobře. Ju ty se mně sem nevejdou. Kdyby to bylo opravdu parkoviště, jak by asi vyjeli? Nevím. Asi by tam měla být větší mezera, že jo? Takhle ta auta nemohou vyjet z prostředka. Ale mohou, no. Nevím. Tak, to bylo 8 modrých a teďka přidám 8 zelených. No a vy už víte, protože už jste to mezi tím vypočítali, než já jsem to všechno narovnal. Ještě tam jste, ještě jste neutekli. To jste dobrý. Tak, 4 krát 8 rovná se, tak, zborově kolik? Jasný, 32. 8, 16, 24, 32. Otázka. Kolik aut stojí na parkovišti celkem? Odpověď na parkovišti stojí 32 aut. Na, na začátku věty velké písmeno. Předložku píšeme zvlášť na parkovišti. To se radši tady podívám, jaká tam jsou i. Par... Ko... V. Tam je měkké. Vyš ti tě měká souhláska, měké i, samozřejmě bez háčku, na parkovišti stojí, stojí, je měká souhláska, 32 aut. Tak, ještě jednou, kolik aut stojí na parkovišti? 4 řady po 8, 4 x 8, 32. Srovnáno na parkovišti stojí, nezapomněl jsem čárku, 32 aut. Hotovo, dejte se do toho.